OK, je čas se konečně dostat dál. Nikdy nebyla jízda výtahem tak dramatická, jako zrovna dneska. Ne. No a je čas na velký finále. No, možná ještě úplně ne, ale za chvilku už určitě jo. Jdeme se ještě jednou postavit Asgorovi a uvidíme, jestli ending nakonec dopadne dobře. Já teda si nejsem jistý, jo. Protože jsme viděli už v předchozím videu, že to nějak tak šlo do háje. Ale doufujeme v zázrak. Takže jo. Teď bych měl dostat pravý ending, tak uvidíme. No spíš, tohleto klasifikace do landingu by měla být True Pacifist, takže... Tak no. A my budeme pokračovat. A teď teprve začíná finále. You're filled with determination. Actually. To je ono. Teď přijde na scénu Tory. Ahoj da. Dostal šlupku. Přesně tak. Zatím to teda všechno spěje tam, kam má, takže já jsem happy. Když minule to tak bylo taky. A pak jsem dostal takovou ránu, která mě lehce vytrhla. Mého snu o dokonalém endingu. Jak je smutný.
ručička. Kdyby se nakonec měli zkromáždit všichni moji přátelé, který jsem nazbíral za celou hru. Všem se představ, takže jo, ale jsi královna, tak nevím, proč se představuješ teda. A papyrus. Ty voči. A sans. Nejsou vědět mý hápka. Že nech se kouká, to je pohled. A metaton. Zdá se, že všichni jsou už tady. Thank you.
Tiny Floor, takže Flowey. Je to tady. Technicky vzato pre-final boss fight. Přichází celý hry. A nedivte se, hlavní boss je kytička. Jo. Která chce stát bohem. Creepy, co? Připomíná Demon's Souls teďko. Docela dost. No to je, no to máš pravdu. Tohle to je docela dost šílený ksicht. Já mám takový pocit, že je opravdu, ale opravdu strašně zvláštní, že z toho ještě nemám noční můry. No uvidíme. Ale říká, že mi dá happy ending. To se hodí, ne? Ne, že bych jako teď mohl něco dělat, jo. Teď prostě jenom dostanu rekt. A poslední akt záchrany mojí duše před totálním zničením. Od mých úžasných přátel. Přátelé jsou tady, je. Ne, ano.
fail. Takže přicházím. Tohle bude ostrý. Přichází LSD boss. True super LSD boss. Azrael. A taky naprosto úžasný final, vlastně ne pre-final boss fight, ale boss fight, který je opravdu poslední. Věřte mi, tohle to bude hodně hustý. Azrael Dremur. Jo. Celá zabijárna. Teď se připravte na těžký LSD fight. I když to ještě LSD není, věřte, to přijde. Naprosto epická hudba, fakt že jo. A už to přichází. Jdeme na to. Tohle bude opravdu poslední boss. Nebude to lehký. Ale věřím, že to zvládnu. Možná ne na první pokus, ale se sílou odhodlání. Asi není nic nemožný úplně v téhle hře. Ší. Okej, tohle bylo luta. Sakra. No, tak tu hru miluji. Ne, že by byla moje oblíbená, ale prostě... Nehodí se nic jiného. Jako na posledního bose. No, ty životy jdou docela do háje. Pojď. Dobře. Možná jsem tě úplně neměl vzývat, aby si přišel, ale... Já jen tak nepadnu, kámo. Naštěstí jsou tady takový checkpointy. Musím zvládnout. Š.
čajt. Jsem docela dostal přes ksicht. Prčic, špatná strana, špatná strana. To je úžasný. Jako boss fight naprosto úžasný. A luxus. Že se tady generují ty healy. Samozřejmě, kdo by nechtěl happy ending? Do prčic. Tohle bylo víceméně husté. Sakra, špatná strana zase. Dobře, chvilku to bude trvat, ale dostaneme se tam. Funguje něco jako checkpoint. Což je fajn, ne? Teď jsem to docela schytal, o tom žádná. Přesně tak. Jo, tenhle ten sapík není moc příjemný. No. To víš, že... Kurňa. Ne, tam to musel skočit, co se jako ten největší... No, to jsem rád, že jsem teď to dal, ty vole. No, to ještě uvidíme. No, pěkně, pěkně. Ksichte. Jo, pořád jsem v pohodě.
teď to přichází. Skutečná forma Boha Azraela. Tohle je ostrý, protože tady mám jeden život a musím se prostě vyhnout a nesmí mě fakt nic trefit. Takže tady umřu asi hodně krát, chlapi. Jo, přesně tak. A ženy a všechno ostatní, co se na mě dívá. Když dám tohle poprvé, tak pak už by neměl být problém, no, ale tady ten začátek je dost těžký. No, mám plný životy. Jak? No to je jedno. No to nebylo pěkné. Říkám, tady to není moc lehký. Vzhledem k tomu, že se nemůžu ani léčit. Mě to po každý vylečí, což je fajn věcička. Hole for hole to sending. No, to je pěkný. Jo, tohle je tak nějak říkají situace úplně na piču. Přesně tak. Jdem zachraňovat ostatní. Všechny moje patele. To bylo příjemné. Jeden z nejsilnějších okamžiků ve všech hrách, co jsem zatím zažil, tohle. Opravdu, že jo. Co bychom měli? To ano, by se vlastně moc nenudil. Tam zachrání další. Hey!
Možná by nebylo věci se trošku vylečit. Já to by šlo. Tyhle momenty jsou naprosto úžasné. Tyhle momenty mi připomínají, proč vlastně hraju vždycky za pacifistu. Protože je to o tolik lepší. Londýn je zpátky. Nám by se neřeklo. Přece nechci na opis autočit. Doktorka Altisová je taky zpátky. Jojo. Celá banda je zpátky. Super. Přece Azrael potřebuje zachránit. No a tady máme další porci příběhu. No tak to je ostrý. Ne. Tak teď zařvalo se. Ne, on jich vypustil tolik umění. Super.